Čau Arachňáku, tak jsem po měsíci zase tady, abych ti odpověděla na tvé otázky, který nám dáváš na našem Instagramu prostřednictvím storíček, který ti tam občas hodíme. Nejdřív tě ale poprosím, aby si toto video sdílel a lajkoval, protože díky tomu se dostanou mý videa k i dalším lidem, kteří chtějí začít se sklípkany. A my jim tak společně můžeme zodpovědět všechny otázky, které jim do začátku pomůžou a vyvarují se tak začátečnických chyb. V říjnu jste mě docela zásobili a tak se do toho rovnou pustím. Mám doma po oscilatoru metaliku ve čtvrtém sleku asi 3 měsíce a furt se nesléká. Je na tom něco zlé? Na tom není nic špatného, protože období mezi slekama se prodlužuje tím, jak sklípkan stá. Když si koupíš mládě v prvním sleku, tak to se ti slíkne třeba jednou za měsíc. V šestém sleku to ale už může být jednou za půl roku. A v dospělosti se ti sklípkani slékají cca jednou za rok a u některých druhů to dokonce může být i jednou za 2 roky. Záleží samozřejmě na druhu sklípkana. Brachypelmy plus minus 1 rok a gramostolety s tím opravdu nemají problém sléknout se jednou za 2 roky. Samozřejmě ta frekvence sleku se odvíjí nejen od stáří sklípkana, ale od toho, jak často ho krmíš a i v jaký teplotě ho chováš. Centropus Baufoury vhodná pro člověka s méně zkušenostmi? Mám 2 sklípkany. No tak tuhle hitparádu pro začátečníky opravdu nedoporučuji. Jedná se totiž o Afriku a ta ti může předvíst úžasný kousky. Sice nedisponují žhavýma chloupkama, ale jsou to neskuteční rychlíci a patří mezi toxicky významný. A zrovna ta povaha je důvod, proč ho nedoporučuji. Sice v případě, že má pocit, že je v ohrožení, tak se bude snažit utíct, ale pokud mu tu šanci k útěku nedáš, tak nemá problém se stoupnout a klidně i kousnout. Pokud chceš začít s něčím toxicky významným, co takhle zkusit třeba Harpacterou pulchripes. Ta je z mý zkušenosti daleko víc na pohodu než Balfouriac. Ale jak vždycky říkám, je to kus od kusu. Nejkrásnější sklípkan, kterého máte. No, to bychom tady mohli být na hodiny. Ale já vám to zkrátím. Za mě prostě nejkrásnější sklípkan není. Každý sklípkan má něco do sebe a svým způsobem se mi líbí každý. Takže na tuto otázku nedokážu takto odpovědět. Zdravím, když budu chovat sklípkana v boxu, stačí boční odvětrávání nebo musí být i ze zhora? Základem všech boxů a terárií je to, že musíš dodržet takový pravidlo komínového efektu. Jestli by si chtěl mít na stropě celosíť, tak to bych tam nedávala. Protože sklípkan se tím může drápkama o ten vrch zachytávat a ten box mu bude hodně rychle vysychat. Když budeš dělat plastový box pro větší sklípkany anebo kelímky pro prcky, tak uděláš nějaké díry po obvodu, tam stačí 1 řada a několik děr do víka. U těch dressingových misek stačí mít 2 díry po obvodu, tak aby byly naproti sobě a 2 až 3 díry do víčka. U terária potřebuješ mít nerezovou mřížku. Dole, hlavně ne u země, a pak nahoře na stropu. Ta mřížka ti bohatě bude stačit průměr nějakých 5 cm. A samozřejmě přes celou šírku terária. Může pavoukům ublížit přípravek proti hmyzu, co se dává do zásuvky? To si piš, že může. Na pavouky to totiž působí úplně stejně jako na komáry a další bodavý hmyz. Jestli chceš něco proti komárům, tak aby to neublížilo tvým pavoukům, tak já používám esenciální olej tea tree a nebo takový ty voný tyčinky. Jak dlouho sklípkany chováte? Sklípkany jsem dřív chovala cca nějakých 7 let, pak jsem si dala pauzu a teď jsem se ke sklípkanům vrátila zase v roce 2017. Takže je to zhruba nějakých 15 let. Musí se zimovat sklípkani, pokud ano, jak na to? Zimovat sklípkany není nutný, pokud je nechceš odchovávat. Jestli se ale do odchovů chceš pustit, tak jsou přímo druhy, který se na to potrpí, například Poecilotheria metallica anebo třeba Terafosa. A jak je zimovat, je úplně jednoduchý. Stačí, když jim na nějakou dobu cca 3 měsíce snížíš teplotu. Samozřejmě ne k 10 stupňům, ale když to sundáš k těm 18 stupňům, tak to bude bohatě stačit. Potom zase tu teplotu zvedneš, pořádně zakrmíš samičku a můžeš se směl pustit do páření. Proč jsou na páření vhodné starší samice? Je to z několika důvodů. Jestli ti starší samice udělá první kokon, tak ten počet mláďat v kokonu bude daleko vyšší než u mladší samice. Zároveň je větší pravděpodobnost, že ta starší, zkušenější samice se o ten kokon daleko lépe postará než ta mladší. Ty starší jsou totiž daleko víc vyklidněný než ty mladší a může se stát, že ta mladá právě díky tomu, že je ještě vystresovaná, není pořádně zvyklá v uvozovkách, může ten kokon sežrat. Co se týká toho počtu mláďat, tak to můžou uvést rovnou na příkladu. Měli jsme 2 samice Brachypelma bémy. Jedna samice byla 10letá a ta druhá byla 6letá. Obě měly první kokon. Ta 6letá měla cca 800 mláďat. No a ta 10letá, ta jich měla skoro 12. Samozřejmě bavíme se o prvním kokonu. Postupně čím víc kokonů udělají, tím se ten počet mláďat snižuje. Je bezpečné mít víc pavouků v jednom teráriu? Jestli ano, tak jakého pohlaví? Děkuji.
Určitě to bezpečné je. Jen musíš vědět, jaký druhy ti tohle to dovolí. A je úplně jedno, jaký je to pohlaví. Ideálním druhem pro hromadný chov je Sclipton Monocentropus Balfoury. Ale jestli začínáš s chovem sklípkanů, tak jak už jsem řekla na začátku videa, tohle sklípkana pro začátečníky rozhodně nedoporučuju. Co je potřeba na chov druhů Terafosa? Zrovna na chov Terafosa blondy nám nedávno vyšlo video na našem TikToku a Instagramu. Jestli si budeš pořizovat mládě v prvním sleku, tak ti bohatě stačí plastová vanička o objemu 250 ml. Do ní stačí hodit rašelinu, pravidelně rosit část vaničky a krmit. Jak ti sklípkan poroste, tak mu tu vaničku postupně zvětšuj a jak se dostane do nějaké velikosti kolem 3 až 4 cm, tak ho můžeš přemístit do terária. Do toho terárka pak dej vyšší vrstvu rašelinu a nesmíš zapomenout na nějaký ten úkryt. Za mě jsou úplně ideální úkryty z korkový kůry. No a když ji budeš mít ještě víc odrostlou, tak ideální velikost terária nebo boxu je 40x40x30 cm. Tam už se neboj, fakt dá randál ty rašeliny. A samozřejmě nějaký ten úkryt. U tohohle rodu si hlavně dávej bacha na to, že jsou to opravdu extrémní vykopávači. A ty jejich žáhavý chlupky, když se dostanou na tvoji kůži, tak je to fakt mazec. Když se mi pavouk špatně svlékne, tak co mám dělat? On se s tím vypořádá sám? Někdy jo, někdy ne. Záleží na tom, jak moc se ti sklípka neslíknul. Kolik nohou nechal ve sleku, jak dlouho už v tom sleku je, záleží samozřejmě na velikosti toho sklípkana a na jeho kondici a stavu. Když ti nechá ve sleku jednu nohu, tak je někdy schopný utrhnout si jakoby sám. A pak můžeš mít kousek, který mu budeš muset trochu pomoct a tu nohu mu utrhnout, odstřihnout, takzvaně amputovat. Nemusíš mít vůbec strach, ta noha mu totiž časem při dalších slecích doroste. To odstřihnutí by si měl udělat co nejblíž k tomu tělu a dát si pozor na to, aby ten sklípkan moc netekl. Pokud z něj vytéká hodně tekutiny, tak já na to používám pudr, hladkou mouku a dokonce i vteřinový lepidlo. Tím dojde vlastně k zastavení vytýkání té tekutiny. Hlavně potom by si ho měl dát na čistý a suchý podklad kvůli infekci. A pokud to zaschne, tak může zpátky do terárie. Dobrý den, rád bych se zeptal, co dělat, když sklípkanovi zůstane na chylicerách svlek. Tak tady s tím bohužel nenaděláš vůbec nic. A tohle to vím z vlastní zkušenosti. Ten sklípkan ti nebude moc lovit, nebude žrát. Takhle jsme měli sémanku, který ten slech právě na těch chylicerách zůstal a zhruba po měsíci nám odešla do věčných lovišť. Takže buď ti to ten sklípkan dá do dalšího svleku, pak se svlékne a bude v pohodě, ale bohužel moc šancí tomu nedávám. Spíš počítej s tím, že ti ten sklípkan zemře. To byla poslední otázka, na kterou jste se mě minulý měsíc zeptali na Instagramu, kde máte vždycky jednou za čas možnost ptát se mě na co chcete a já vám pak tímhle Q&A videem odpovím. Tak mě nezapomeň sledovat na Instagramu, protože tenhle ten měsíc ta možnost ještě nepadla. Připrav si všechno, co tě zajímá a můžeš se ptát na cokoliv ohledně chovu sklípkanu. No a já se budu těšit na další tvý otázky. No a pokud jsi se rozhodl nějakýho toho sklípkana pořídit, tak se mrkni na náš web, odkaz ti dám do popisku, kde si můžeš nějakýho vybrat, ať už pro začátečníky nebo pro zkušený chovatele. Takže se mějte zatím hezky a příště se zase uvidíme.